Vítejte zpět u oficiálního PlayStation 2 magazínu. Dnes se podíváme na číslo 17. Obálku nám zdobí skateové prkno ze hry Tony Hawk Underground. Dále se podíváme na Colin McRae 4, Alien vs Predator, Rešeta 2 a James Bond 007 Everything or Nothing. Tak, jdeme se na to podívat. My máme úvodní slůvko. V obsahu se podíváme na monitoru na Freedom Fighters, Headhunter, Aliena, Dog's Life, Destruction Derby Arena, Worms 3D. Články máme Tonyho, Jamese Bonda, Colina, v rubrikách máme nějaký soutěže předplatný a tak dále a v recenzích iToyPlay, Starsky & Hutch, Mace Griffin, Dead to Rights, Chaos Legion, Summer Heat, Beach Volleyball a tak dále. Tady máme Primal. A pěkná reklama na to. PSX je tady, nové informace o PlayStationu 2.5. Tenkrát ani nevím, jestli PlayStation 2.5 vyšel nebo něco takového bylo, ale myslím si, že určitě ne, že nic takového nebylo, myslím, že to ani nevyšlo. Možná to byl zajímavý nápad, mělo to propojit nějaký handheld s vaším asi PlayStationem, jak na to koukám. Lotr, hráli jsme Return of the King a byli jsme s nadšením bez sebe. Přečtete si proč. Jo, Lotr, Return of the King byl opravdu povedený díl z této série. Ta hra byla taková akční, měla spát, vystřídali jste spoustu postav, takže to byla dobrá hra. Hra z druhé světové, kterou málem spáchal Kojima. Hra, do které by se Kojima v žádném případě nikdy nepustil. Airborne Troops přenese stealth akci do války. No, já myslím, že tahle hra pak vyšla, ale že s tím neměla nic společného. Je to skutečně takzvaný zabiják hry Halo od Sony? Killzone, internetový mýtus. Tady máme první majzlý screenshoty z Killzone. Z jedničky. Byla velmi dobrá. Platinová kanonáda EA. Medal of Honor Frontline, Lord of the Ring, James Bond, FIFA. Takže EA se rozjížděla ve velkým. Den, kdy se zastavila země, SOCOM, největší online favorit PS2, začínají vznikat první PS2 klany. No, SOCOM byla dobrá hra. Už je to zase tady další NHL ročník. Tak, vypněte mozek, nastartujte kulomet. Ha, co máme tohle za hru? Hra Hardware, takže klasický, něco ve stylu Crossout, možná budete znát dneska. Prostě jste si mohli na autíčko namontovat, co chcete a potunit si ho a pak jste v deathmatchi kosili jiné protivníky. Kam až může dospět násilí ve hrách? WWE Wrestling. Backyard Wrestling, ten byl docela brutální, představoval takovou surovou hrubost, která se nelíbila moc lidem. Tak, tady máme Prince z Perzie, zpět a zkusit znovu zpomalení času a přetáčení času, takže to byla dobrá hra, televizní gladiátoři. Den oživlých mrtvol v Resident Evil Outbreak. Jo, Outbreak byl docela revoluční hra, jelikož jste třeba museli, tady jak vidíte, třeba zatloukat dveře, aby se k vám nedostali zombíci, tudíž váš parťák, nebo když jste hráli třeba jenom ve dvou, mohli jste hrát podle mě až 6 nebo v 8. A když váš parťák musel najít prkna, který většinou byly u dveří a pak je zabouch, aby se k vám nedostali zombí, anebo vám pomohlo třeba držet dveře a tak dále, mohli jste se schovávat pod postelí a tak dále. Bylo to dobrý, bylo to úplně co jiného. Tenkrát na východě tady se nám představuje Batman The Rise of Sin Tzu, takže byla taková komiksová cel-shadová grafika, bylo to docela povedený, takový předzvěst toho Arkham Asylum. Hele tati, kdo je ten Cylon? To je nějaká vesmírná střílečka, roztančené léto na PS2, takže na taneční podložce jste mohli předvádět nejrůznější tričky v tanci. 30 různých druhů sněhů. SSX nabídlo evoluci triků, nový styl, online hra a dokonce než jste sjeli horu, tak vám to trvalo cca asi 14 minut. Od vrchu až dolů. Grafikon zpoždění Lara Croft. No, Lara Croft se nám zpožďovala. Ale stejná hra to byla perfektní. Nejen Tony Hawk je v podsvětí. Tady máme první screeny z Need for Speed Underground. Kultovní už hra dnes. Sestry v akci. Tady máme Fatal Frame. Pěkný nebude. Holky jsou sice pěkný, ale Fatal Frame 2 pěkná nebude. Byl to takový klasický japonský horor.
kdy vám přijde hodně věcí nesmyslných, pak to do sebe trošku nějak zapadne, ale hra to v podstatě byla děsivá a ani nešpatná. Velký bratr se dívá, tady máme screenshoty z iToy Play, tady máme kalendář a nejžádanější hry. True Crime, Street of LA, Jack 2, Freedom Fighter, Sphinx and the Shadow of the Set a Dog's Life. Tady máme PlayStation Direct za vysvětšení, mohli jste mít slevu skoro přes 1200. True Crime, Street of LA. Naštvaný detektiv se spoustou zbraní a se zálibou zabavování cizích aut. True Crime byl něco ve stylu GTA, akorát že nabídl větší prvky bojového systému, tím se to asi lišilo, jinak to bylo dost podobný. True Crime Street of LA může vypadat jako pouhý derivát Vice City, ale pokud se podaří dát dohromady vše, co hra momentálně slibuje, rozhodně nebudeme proti. True Crime byl opravdu dobrá hra a pokračování v New Yorku taky bylo dobré. Hráli jste zase za nějakého Černocha, jednička i dvojka nebyly špatný. Tady máme Jacka dvojku, člověk by měl pravidelně aspoň hodinu denně cvičit, my necvičíme, hrajeme Jacka, takže od studia Naughty Dog, které málo kdy šlápne vedle. V podstatě si myslím, že nikdy vedle ani pořádně nešláplo. Prostě jejich hry jsou, dá se říct, fenomenální. Jack 2 Renegade zatím jasně rýsuje, jako proč to neříct nahlas. Pořádná pecka, nová krev nejen pro plošinovky je na obzoru, takže si pomalu běžte hezky stoupnout do řady za nás. Jo, Jack byl skvělá hra. Lze už koupit i na PS Store všech ty 4 díly, vlastně 3 plus ten Jack X Combat Racing, kdy jste mohli řádit v buginách. Sphinx and the Set and Shadow of the Set. Lví hrdina, nemotorná mumie, skákání, puzzle a legrační sadomaso, to je docela dobrý základ. Já hru jsem nehrál teda tuhletu a nemůžu k vám nic říct, nějaký osobní dojmy, pocity, ale hra to nebyla špatná, vyhlídky měla docela slušný. The Great Escape, Achtung, čekání je skoro u konce, takže s Paul McQueenem, ne, s tím, jak on se jmenuje. The Great Escape je sázka na zábavnou pestrosolní zpracování a ústup ke klasické předloze. Hra od lidí, kteří složili zkoušku z dospělosti titulem Conflict Desert Storm, si zasluje zvýšenou pozornost. Jo, The Great Escape je teda vlastně podle filmu hra, já jsem ji nehrál, hrál jsem jenom demo, ale hra to asi nebyla špatná, prostě jako ve filmu museli jste utíct z koncentračního tábora a pak vaše cesta putovala až za hranice, abyste se unikli náckům, takže asi tak, pokud se nepletu. Freedom Fighter, starý známý s novým jménem, ale stále se stejnou úžasnou hratelností. No, Freedom Fighters byly podobný dnešním, dá se říct, divizím, protože jste tam měli, mohli jste si craftit zbraně, byl to takový polootevřený svět. Bylo to celkem dobrá střílečka, taková i na deal. Headhunter Redemption, ten se teda vůbec nepovedl, byl to docela takový dosti špatný díl, trochu jsme si proklepli futuristické pokračování Lovce hlav. Nebyl to dobrý díl, opravdu to nestálo za nic. Headhunter Redemption vypadá na hru s dobrou atmosférou. Doufejme, že tvůrci s konceptem apokalyptické budoucnosti nešlápnou vedle. No, bohužel šlápli. Alien vs. Predator Extinction. Člověk nebo vesmírné monstrum? To je otázka. To byla taková zajímavá odnož, protože to byla taková jinčí střelečka. Bylo to něco na styl strategie, že jste ovládali třeba partu nějakých žoldáků, nebo jste naopak ovládali monstrum. Nebylo to špatný, ale mě to tenkrát nic moc neříkalo. A Dog's Life, je to oficiální, jste čupčí syn. Jo, prostě v kostce jste hráli psí život. Od narození poštěněte až do stáří, kdy pes chcípne. A Dog's Life je samozřejmě extrémně netradiční hra a může se docela dobře stát, že se jí prodá po celém světě 25 kusů, ale věřte, že z hlediska originality a kvality hravě zastíní kdejaký bestseller. Nakonec to byla docela dobrá hra, měli vlastně v kostce jste měli 4 čichový pachy nebo 4 čichový jako smysly, když to řeknu takhle, jo, když to by nemělo takhle být, ale jak víme, všichni pes má vyvinutý čich o dost víc než lidi. Takže jste prostě dle barevných čichových těch měli jste 4 nebo 5 tenkrát a hledali jste různé věci, plnili jste úkoly.
No, byl takový otevřený svět, ale nebylo to špatný. Destruction Derby Arena s automodely stalíznutý Wipeoutem a k tomu ještě online. Destruction Derby Arenas byla taková dosti zvláštní hra. Za prvý se ta hra představila v cel shadeu, který byl prostě na výsluní. Všechny hry to chtěli zkusit, jak to bude vypadat. Destruction Derby nebylo špatný. Jo? Ty závody, ty tratě byly celkem originální. Ty arény, kde jste kydlili 16 nebo 20 protivníků, nebyly špatný. Hra to byla kraťoučka, ale kdo měl rád nějaký takovýhle Destruction Derby, tak si tu hru užil. Worms 3D. Žížaly strategie vstupuje do nové dimenze. Tady se poprvé červíci představili z týmu 17 ve 3Dčku. První díl dopadl velmi dobře, nakonec si to odneslo dobrý hodnocení a všechno i vyhlídky. Worms 3D je tak trochu riskantní podnik. Nový rozměr zákonitě ovlivní ovládací metodu a je otázkou, zda se podaří docílit půvabné jednoduchosti předchozích her. Jo, ale povedlo se to, jo. Bylo to, kamera občas zlobila, ale nebylo to špatný, i přehledný. Wrath Unleashed, nikoli akční strategie, ale akce plus strategie, takže nějaká bojovka a k tomu ještě strategie. Nehrál jsem, nevím, vyhlídky měl tak na půl. Zajímavosti, co tady máme? Indiana Jones, Superfan, Breath of the Dragon Quarter, Finding Nemo a Backyard Wrestling. Jo, to je ta hra, kde se vlastně ukázalo násilí pořádně. Tak, tady máme třeba zajímavosti u toho v wrestlingu, tak například soupeře můžete mlátit do hlavy tvárnicí, políte jej hořlavou kapalinou a pak jej zapálit, nebo mu vrazit rozbitou láhev do břicha. No, takže tam vlastně ta byla taková ta surový násilí, který se tenkrát poprvé tak jako se začalo o tom mluvit. Tony je bůh, tady nám Tony Hawk představuje otevřený svět a jízdu na prkně, bylo to taková úplná novinka v Tonym. Já neříkám, že to nebylo špatný, ale mně se líbily ty starší díly, prostě Tony mu moc ten otevřený svět nesvědčil dle mého. Skate 3 si s tím poradil trošku jinak, hlavně zábavnějc, ale to bylo až déle, až na PlayStationu 3. Mohli jste jezdit autem, jo, problém byl v Tonym, že třeba jste chtěli takhle sezbírat slovo skate, jak všichni známe, že? Jenže, abyste to projeli na jedničku, nelze. Jo, prostě museli jste vylíst na barák, slíst z prkna, vylíst na barák, tady vzít káčko, možná přeskákali jste grindem na Ačko, skočili jste na Téčko, ale třeba to Sko jste museli tady vylíst na druhý barák. No prostě nešlo to vzít najednou, jako v těch předchozích dílech, bez toho, aniž byste slezli sprkná, ale hra to nebyla špatná, nabídla velkou customizaci těch skejťáků a tak dále. Tady máme nějaký sběratelský předměty Silent Hill, máme tady baterku, nějaký bagl, rádio, artbook, no, docela slušný. Tak, tady máme nového Jamese Bonda. Jamesy, kam si to koukáš? Já myslím, že se Hail Berry kouká právě na pupík. James Bond, tohle byla opravdu jeho první povedená hra, nabídl vlastní příběh, vlastního záporáka, půjčil si nějaký herečky známý, Shannon Elizabeth a tak dále. Byla to dobrá hra, opravdu, že jo. Tady máme záporáka, který ho vymysleli, ten měl místo zubů takovou plechovou držku, měla doslova do písmene. Bylo to dobrá hra, no, James Bond. Tady máme Shannon, která si tam zahrála, jednu Bond girl. 10x iToy, takže to byla vlastně nějaká soutěž, pak tady máme autobazar. Hele kámo, mám tu něco pro tebe, Xara 4-kolka 300 koní v turbu 6 kval, první majitel, udělám ti fajn cenu. Kolín 4 opět dokázala, že se udrží na výsluní, byla to skvělá hra. Nabídla, oproti VRCčku tenkrát nabídla možná detailnější grafiku a lepší jízdní model. Takže tady máme recenze, Starsky, jak už jsem říkal. Tady jsou verdikty, Diamant, Rubín a Smaragd. iToy Play. Buďte stále v obraze, doslova jste revoluční technologií od Sony. Ano, bylo to revoluční technologie. I když ta zábava byla třeba s touhle první hrou kraťoučka, ale nebylo to špatný. Jo? Vlastně měli jste tam nějakých pár miniher, kde jste vlastně před obrazovkou skotačili a dělali kokotinky, ale některé byly povedené, třeba mytí okén a tak, že jste museli takhle jakoby mávat, jo, abyste setřeli z obrazovky, kde jste se takhle viděli, tak tam bylo vlastně jár jakoby se, nebo bublinky, a vy jste museli to prostě smazat nebo roztáčet tady disky a tak dále. Hra si odnesla 8 z 10
Nesmírně zábava exkurze do budoucnosti her. No, když to říkají, ale krátká. Trvanlivost, no nevím, no. Starsky & Hutch. Relikvie vykopaná v překvapivě dobrém stavu. Starsky & Hutch vlastně byla hra, kde jste mohli hrát v koopu, mohli jste využívat jak volant, tak pistoli. A vlastně v podstatě to bylo o tom, že jste honili pořád někoho, nebo jste něco sbírali v časovém limitu. Hra to nebyla špatná, nabídla docela takovou čistou grafiku, což tenkrát žádný ty čmouhy, nebo co jsme byli zvyklí. Jízdní model byl ucházející, nebylo to všechno tak strašný. Nakonec Starsky & Hutch byl docela dobrý. Maze Griffin, Bounty Hunter, i v létě mohou vycházet dost povedené hry. No, já jsem se k této hře nedostal, ale dle screenů vidíme, že si odnesl smarak, takže to určitě byla dobrá hra. Vesmírný bojovník, takže naprosto nenápadná hra, která se bez větších potíží výrazně vyčlenuje z průměru okurkové sezóny. A dáme si repete, takže máme pistol, mindgun, frag grenade, sniper a shengun. Hra to byla zřejmě dobrá, bohužel se ke mně nedostala. Dynasty Warrior 4, akce skoro stejně dobrá jako nedávný festival v Českém Brodu. Dynasty Warrior, prostě řežba, samurajové, spoustu NPCček na mapě a kosíte všechno, co se dá. Nedávno vyšla 9, takže si můžete zkusit na PS4. Třeba to bude o něco lepší, když hra si odnesla 8 z 10, což je docela ucházející. Chaos Legion, ty a jaká armáda? Aha, ta velká armáda nemrtvých, tak to jo. Vytříbený charakter, zaměř a panuj pozdrav zdaleka a přece se točí zpátky do minulosti. Měli jste různý speciální pohyby, který jste mohli využívat, zničit všechna monstra. Pardon, taky tu budeme bojovat s hordami démonických protivníků, ale tentokrát nebudeme používat žádné akrobatické schopnosti. Hra si odnesla 7 z 10. Dead to Rights, ten pes potřebuje vyvenčit. Takže tady jste měli jako, dá se říct, detektiva, váš parťák byl pejsek a chodil s váma na všechny mise, různě vám pomáhal, psí život, párkrát jste za něj i hráli, takže byla to celkem hodně povedená hra Dead to Rights. Odnesla si 8 z 10. Ne, není to umělecké dílo, je to zábavná, krvavá a vybroušená střílečka, která vám nabídne ještě pár drobností navíc. Takže to byla docela dobrá hra. Tribes Areal Assault, něco pro mistry jetpacku, takže zase mechové s jetpackama, střílečka. RTX Red Rock, už je to naprosto jistý, na Marsu není život, takže zase nějaká střílečka z Marsu, trošku asi prvky adventury, no. Formula One 2003, po vzoru je klasika, je potřeba umět si říct tudy ne, přátelé. Hra si unesla 7 z 10, Formula jako každý ročník vychází, tady dokonce vidíme lítajícího Mika Häkkinena. Takže Formula prostě si držá tu klasiku. Byly občas nějaký díly špatný, některý vyčvíňovali, že byly lepší. Summer Heat Beach Volleyball, výlet na pláž podlí domů a plavky povinné. Nepovinné. Tahle hra byla skvělá. Mohli jste hrát ve 4 doma a opravdu to byla zábava. Ať já volejbal třeba extra nemusím, nebo prostě mě v televizi ani nebaví se koukat na něj, tak nakonec tahle hra opravdu byla povedená a zábavná. K tomu byl docela perfektní soundtrack. Kylie Minogue, Robbie Williams a tak dále. Takže když vám do pozadí hrálo tohleto, tak se to dalo docela slušně hrát. Die Hard Vendetta, no to už byl takový docela horší díl, další kolo nekonečného boje s německými teroristy. Měli jste prostě klasický takhle jenom ruce před sebou a střelili jste, když jste stáli a kamera vás sama posouvala a vy jste jenom stříleli vlastně po všem, co se hejbe a tak dále. Armored Core, co bychom si v budoucnu bez pořádných bitevních robotů počali. Takže zase mechové proti sobě útočejí, hra si odnesla 7 z 10. Dancing Stage Megamix, skladba z holky z naší školky se mezi plejádu hit týmu nevyšla, takže jste mohli na podložce anebo na D-padu jste mohli prostě jet komba, takhle jste měli šipky, které vám jeli nahoru a dolů, tady jste měli takhle vlastně třeba doprava, doleva, dolů, nahoru a tady jste museli třeba držet, takže prostě jste jeli tyhle komba a čím líp jste to zahráli, tím jste měli lepší skóre. No a pak byli takový mistři, který opravdu dělají na tom takový psí kusy, že vám to hlava nebere. SX Superstar, blátivé závody, které dávají slova špínu jiný význam. Co to je tohle do prdele? Byla tohle nutné? Aha, New Girlfriend, takže jste třeba mohli mít takovouhle kočandu. No neber to. Hra si odnesla 6 z 10. SX Superstar, kdo měl rád motorky a trošku otevřenější svět a trošku si zazávodit, tak proč ne, byla to docela slušná alternativa.
MX motorek. Le Tour de France Centenary Edition, takže klasický Tour de France, Smash Cards. Šance na dosažení závodní nirvány jsou s touto hrou velmi nízké, takže jste tady, takže jste tady mohli prostě ovládat zase něco jako RC autíčka a jezdit po tratích. Tady máme plasinovky, vole. Final Fantasy 10, skvostná hra, rozhodně bych doporučil všem, ať si teď koupí Final Fantasy X a X2 HD na PS4, sice v tom necháte 100 a více hodin, ale hra se vám odmění a budete opravdu sledovat skvělý příběh, bude vás to bavit prostě. James Bond, Agent Under Fire, MotoGP, Thrustmaster 360, Modena Force, takže tady Thrustmaster spolupracuje s Ferrari Modenou, Namco G-Con, další zbraň, tak tady máme nějaký DVD měsíce, Fargo, 13 duchů, to byl dobrý film, 13 duchů, 6 dní, 7 nocí, Srdce v Atlantidě, Animatrix, hudba, co tady máme, Morčíbu, Beyoncé, Evanescence a tak dále. Level o hrách, tady nějaký Hulk, tady máme návody Angel of Darkness, na Hulka, Dynasty Warrior. Na demo jsme měli Starsky and Hatche, pak jsme tam měli Futuramu, Final Fantasy, Mace Griffina, Tekena 4 a Christy Montiero. Pěkná, Eddieho stará, nebo ne stará, možná nějaká kámoška, bych nekecal. Zone of the Enders, připravoval se dvojka, vynikající Headhunter, promítací sál, to bylo skvělý ten promítací sál, tenkrát jste se mohli dívat na videa od vývojářů, třeba jak hru dělali a tak dále. Quiz, listárna, příště máme SSX3, Soul Calibur 2, Stříbrná California or Nothing, Metal Gear Solid 3, Snake Eater a tak dále. Tady máme Charlieho andílci a já se s vámi loučím pro tento díl, zatím se mějte a čau.